Pojedeš loktí? A ty vás zkusím. Jen tady polámu trošku. Thank you.
Jirkou, se jezdí. Ale je to na startu, ale drží se to. Ten to dosti nározí, tu je to první. Dobrý. Thank you.
si chce právě najít do té strany. Ty vole, tam je ještě víc bahna, tam ať nezdí. Tak to přesně. Takhle musí zjít. Tam zůstane. To je vodu. Tady už je na kameni.